like Jeff Beska. Ježiš, že jsem se otočil do píče. Mám jenom 60. Na mě prostě lennou ti kokoti. Mám komplet. Nice. Jdu tam, pojď tam pomoct někdo. Třeba trežlu mám, no. Já jenom umíme double edit. To je za hráče, bro, co jak hodně tady. Dneska tady hraju godě, bo, že ne. O! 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 Tady tým přijde riftu, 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 riftu! Ale kde jste? Kamo pičo, já vás jebu legit. Ale, já myslím Starka, jestli tam někdo bu... Já vysledám. Ne, to má tady, já na to vyčeru. Tatko ten na to. Já zlatýho spasil, ale měl jsem tě mi tam. Dude. Tady je rift ještě, by the way, někde. Tady. Easy. Na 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 na. O, ty tě já zkuším. 70, ten jsem na tom high. Tak, kamo můžu sem... Mě to tam to zeď nepostaví. Healu se. Čakoba, čau Jacoba. Čakoba. Já se healu, už jdu. Tak nejdu, neumím ventovat. Má... To jsou dvě tria, to jsou dvě tria. Kreklej nějaký typek. Dead je dead. Chillujte, to jsou dvě tria, nechte fajti, nechte fajti, nechte fajti. Ok, už dofajtili nahoru. Já mám tu, nemám nic. Mám high, mám high, kde jste, mám high? Halo, mám high. Díky, nepodkopávej to, oni budou mít bounce pad, až je křikneme my, ty kokote. Za 110. Jeden matrič je další, jedna matrona, já bych ho vždy. 50. Další trio ze Starku. Pičo, umři už konečně, ty tato posraná. Wow, Yuki, Yuki, chill. Kamo, jak ho nikdo nemohl zabít. Dobrý. Dolu, dolu. Já jdu dolu, podkop se to, já jdu dolu. Tohle už je legit. Už nemám matra. Tak to nevím, jak podkopem, ale... Skoč s ním dolu, ky. Pičo, ne, ale dole to jdu, že jsem něco, někoho slyšel. Tak, ale...
tak jak Arbery wiecie, tak to wyszedł. Tam 9. Nie wiesz, co się trafia na mnie. Jakie mnie to podkopała, ma. Jakie podkopała, ma to, a? Para to. Tak. Ježiš. Halo, kolik tam bylo lidí? Tady trio, kam, a oni poslali bounce pad dali. Co? Po kapodevská dáme ten meči, jo? Já chci hrát s někým nejdřív ten kap. Ale... Nok? Po kapu říkám! Jo, samozřejmě, ale budu ho muset hrát, jestli ho nebudu hrát, tak prostě ho nedám. A ty běž doprostřed, ty kokot! Co dělá? Jo, já jsem u nich! Bože, člověk si. Tady je tapek, jo? Jo, jo. Dead? Ještě někoho tady slyším. Tady, tady u mě. Čau, Bales. Jo. Máš to krásně, co jde? Tady. A pičo. Jak jsem si spadl? Ok, hraj pičo ze boha. A tam jsou dva. Za tebou buste, ty koko. Ne, jsem po něho prošel, ale. 35. Juki. Nic. OK. World of Ships. Jujky. Jujky! To byl free kill, kdyby ho viděl, bohužel nevidím. Tam co dělá? Okay, čo, proč si musel zabít, já předvím spas v jeho boxu a mě boss. Kam oni tam mají bejsku? Já si vymýšlím něco nového. Jdeme k jeho. Co to je? Ok. Vemte tu loď. Kde je ta loď? Tady někde byla loď. Kam oni tam jedou v autě snad, nebo to co slyším. 30. Kamu, kolik žije lidí ještě? Tady vedle nás je bejska! Kamu, jak to ty lidi hrajou? To je legit turnaj nějaký tohle. U mě je tady fakt bejsce asi solo. A! Ježiši, ty kokot. Kuči, tady je celé duo. Dostal jsem outplay. Tapek se probugoval podlahou prostě nahoru. Ok, jsem nejhorší hráč, omlám. Počkej, on je tady někdo. Nevím kamo. Jak hrajou do piči ty lidi. Je. Mě to vaši se rigať, hodně si někdo třičujeme. Čau, pepane. Nice, a Cigo fajtí proti tomuhle prostě. Cigo, vyhraj to. Tak se zabít, jsou dva, jsou nejhorší hrač na světě. Nejhorší hrač na světě, nejhorší. Ježíš, tam můj tým, jo. Kamu ten celá se hraje jak píču z bacha, jo? On si myslí, že to je fanu, co se... Bacha, on hraje fanu, co se... To je to hráči normálně. Tohle lidi nezabiješ, on hraje fanu, co se... Jak se za... Ty vole, jaký boxy. A tamhle ten pěkně rotej do zóny.
Jseš jedna v jedna v jedna. Zabitou potřebou leží, to je strašný kokocího. Co? Jo, on to tryhardí, bro. Oni leží, oni týmujou leží. OK. Jseš dead, tohle je god. To je ten hit. To je savage, to je savage. Ty vole. Hned se na to podívám, počkej. Nevím, jestli to vyhraje jenom. Dej si biga, on ti najebe, on má spas. Já jsem to nechtěl vyhrát, protože jsi měl čempa.